Hodnotím relativně pozitivně s tím, že by mohl být aktivnější v prosazování těch svých záměrů, aby více dohlíželi na poslance a prostě chtěli po nich, aby plnili ty svoje závazky, tak aby to bylo všechno, tak jak to všichni podepsali, nebo někteří podepsali, aby to bylo splněno do konce volebního období. Takže větší tlak a větší dohled na to, aby to tak opravdu bylo. Mě osobně mrzí, že to ještě není tady konkrétně, aby byl nejradši, by to už dávno bylo schváleno, protože opravdu není to záležitostí asi osobně mě, ale bude to pravděpodobně vládní novelou realizováno, tak jako doufám, že to vláda co nejdříve předloží, aby ty všechny zákony, které jste jmenoval, tady byly projednány prostě ve všech třech čteních a do konce volebního období, aby opravdu byly, aby jsme si to mohli prostě tady na konci volebního období prostě sečíst a říct ano, splnili jsme všechny závazky. Dá se tedy říct, že když se to povedlo vyladit na vládní úrovni, že teď poslanecké sněmovny už by koalice se měla zhodnout na poměrně hladkém průběhu těch zákonů? No, tak ono je to složité, protože tady je 200 poslanců a každý má na to nějaký názor, ale prostě věřím tomu, že se najde většina, která to bude schopna co nejdříve prostě projednat a hlavně schválit. Že by tady měla být ta vaše role, abyste více tlačili samozřejmě na pány ministry, aby to co nejdříve projednali ve vládě, aby to tady co nejdříve bylo, protože z hlediska mě jako poslance, já s tím nemohu nic dělat, dokud to tedy nepřijde sem do poslanecké sněmovny, tak do té doby to nemůžeme logicky projednávat. Jedině potom se obrátit na poslance a předložit některou z vámi jmenovaných novel přímo jako poslaneckou novelou, ale si myslím, že by se měla dát nejdřív prostor vládě, aby to opravdu předložila a tady, jak říkám, ta vaše role, abyste více na ně tlačili, aby to už opravdu bylo splněno a předloženo. A nechápu, proč to tady ještě není. Takže z hlediska vás a vašeho poslaneckého klubu dovedete představit, že byste vlastně případnou nemohoucnost v tomto směru byli schopni řešit například poslaneckým návrhem? Já nevím, abych dal opravdu nejdříve přednost vládě, aby to tam vláda pořádně a řádně projednala a aby jsme to tady co nejdříve měli a můžeme samozřejmě využít instrument interpelací a ptat se odpovědného pana ministra na to, proč tady jaksi naplnění legislativního plánu prací ještě není a proč tento zákon tady ještě není předložen. Tady bych trošku počkal a využil bych těchto nástrojů, těch například interpelací, dotazů na pana ministra. A potom bych šel možná tou cestou případného poslanecké iniciativy.